Tu, kde jsou všetci? Už to... Vážení snoubenci, svědci, rodiče a ostatní hosté, vítám vás v Kořenově na Polubném, kde jste se rozhodli uzavřít manželství. A prosím paní matrikářku o představení snoubenců. Vážený pane zastupiteli, dovolte mi, abych vám představila zde přítomné snoubence, ženicha pana Jana Bohuslava a nevěstu slečnu Ludmilu Součkovou. Snoubencům je navzájem znám jejich zdravotní stav, zvážili budoucí majetkové vztahy, bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Dále jim nejsou známy žádné skutečnosti, které by bránily uzavření jejich manželství. Snoubenci se dohodli, že budou nadále užívat společné příjmení Bohuslav Bohuslavová. Děkuji. Vážení snoubenci, podle svého svobodného rozhodnutí přicházíte dnes, abyste učinili souhlasné prohlášení, že spolu vstupujete do manželství. Věřím, že vaše rozhodnutí bylo učiněno po zralé úvaze a je snahou vytvořit vzájemný svazek, který je založený na upřímném přátelství a porozumění. I když zákon dává manželům rovnoprávnost, nezapomeňte, vážená nevěsto, že právě žena svou láskou a něhou může vytvořit šťastné a spokojené manželství. Nešetřete proto úsměvem a láskyplným slovem a buďte manželovi dobrou družkou po celý život. Nalezli jste jeden druhého a rozhodli se podílet v životě o vše. O radosti i o starosti, o dobré i o zlé. Vy pak, pane ženichu, buďte ke své manželce mírný a schovívavý. Pomáhejte jí a všechny životní problémy řešte jen společnou dohodou. Dnešním dnem stáváte se sobě manželem a manželkou. Teď se již nebudete ze svých činů zodpovídat jen sami sobě, ale i svému manželskému druhovi. K dosažení skutečně radostného a šťastného života v manželství je zapotřebí, abyste po celý život jeden druhého milovali, vzájemně si pomáhali a viděli v sobě rovnocenného druha. Život se neskládá jen z radostných dnů, plný úsměvů, ale přijdou i chvíle, kdy se budete muset opřít jeden od druhého a být si navzájem ravní oporou a nejlepším přítelem. V takových chvílích poznáte sílu opravdové lásky. Dovolte, abych vaším jménem poděkoval rodičům za to, že vás dobře vychovali. Buďte si vždy vědomi toho, že bez jejich poctivé práce, obětování a často i odříkání byste nemohli vyrůstat ve zdraví, hmotném zabezpečení a radostném dětství. Na to nezapomeňte a dbejte, abyste své rodiče nikdy nesklamali, nezpůsobili jim zbytečnou bolest. Dnešním dnem přestává být pro vás rodič vychovatelem, ale zůstane pro vás vždy přítelem, rádcem a vzorem. Před vámi je krásná budoucnost, spokojený život a záleží jen na vás, abyste ji krásně žili po všechna další léta. A já věřím, vážení snoubenci, že vaše manželství bude šťastné a že překonáte všechny nesnáze a těžkosti, které snad život přinese vzájemným porozuměním, pochopením, láskou a věrností sobě. K tomu vám přeji mnoho sil a dnů plný pohody. K vlastnímu uzavření manželství žádá zákon výslovný souhlas obou snoubenců. A proto táži se vás, pane Jane Bohuslave, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Ludmilou Součkovou. Ano. Děkuji. A vás se táži, slečno Ludmilo Součková, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Janem Bohuslavem. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. A jako symbol manželství prosím, abyste si vyměnili snubní prsteny a dali první manželský polibek. Co, mají být na levý? Já nevím. Já si ho přendám teda.
Když to budeš dělat po druhý, tak budeš vědět už. Nyní prosím vás i oba svědky, abyste přede mnou potvrdili souhlasné prohlášení podepsáním zápisu o uzavření manželství. Prosím pana ženicha. Časem jméno příjmení a rozumí stačí příjmení. Psací písmen. Jan Bohuslav. Vydrž. Psací. Ano. Takže vedle toho došlo. Miláček, nechaj mě. A já potom můžem Potom ti dovolím jednu fotku. Iba já jsem být fotograf a já bych chtěl ukázat, já bych chci ukázat, jako by som chtěl fotit. Já chci ukázat, jako by som chtěl fotit. Dobre, tak to opäť dovolím. To nevypínej. Jo, takhle, jo. To je nervozita. Ještě pojď, ještě gratuluju a pak si to vezmu. Můžeš gratulovat. Jasně, Já taky, ale no, tak z potom druhé si to strany. vezmu. Ostatní vám můžu taky popsat. Víš, Altinko, běž taky popřát Honziku a Lídě. Pojď, půjdem spolu. Měli předtím, víš? Tak, takže si to jak představím. Dobrý. Šle ze slunce. Děkuju ti. Tam na mém životě. On to hodně štěstí, měj se krásně. Jo. Hodně štěstí. Se k němu blízná. Ty se taky chovají slušně. Děkuji. Díky. A pusinko. Pusinko. Gratuluju, díky. Dobrý den, David. Děkuji ti, Julinko. Tak já jsem převítám. Ale děkuji. Štěstí. Felicidades.
vidět ani, tak Adame, to po něm nemůžu, krát se rozvádí. Tak jo, hodně štěstí. Tak pojď, Jaro. Jak se ti chodí do kopce tady? Melí, jo. Ale ještě to šlo. Jo. Děkuji. Co máš říct? Pojď. Vítejte v klubu. To jsme naší nebyl svatý.